Tati, to jsou koně. Tady jdem radši pryč, nebo se budeme smysleně zabili. Rozgřebuje ty, což ten rok? Mloka už vidím. Vidím i za plak. To je mlok. I tam žádný nejsou. Orlosy. Orlosy. Orlosy, to nevěděl. On nevěděl, že jsou mutanti. Tak trochu. Kdyby začal lítat. Cože mají vidět? Mozek. Ale jsou plešatý. Udělal ho. Jo. Ne, no, zobacz. Spodně, s tebou blízko. Pálenej si to zprosím tebe. No. Už našli tam. No, už je nahoře, mladělko, je nahoře. Úplně nahoře. Jo, ale nějaký šli tamhle tu dírou. Pojď sem takhle dál. Do pavilonu. Koupe se tam. Thank you.
pálená, už ty gradatý, prostě tyčí. Teď se mi strašně líbil ten druhý. Děkujeme.